Takže za lidi, já vás vítám u mého dalšího videa na kanále Herzy.cz a dneska jsme tady u dalšího videa ze hry Forstory z vaší oblíbené série a samozřejmě z mý oblíbené hry, kterou většinou hraju občas za kamenou, teď bohužel nemám tolik času, ale samozřejmě čas na natáčení si vždycky najdu a řekl jsem si, že pro vás natočím takový menší tutoriálek ohledně jedné věci, bude to jenom jedna věc, já to budu možná to dám do nějaký série tutoriálů čistě pro Forstory. Každopádně ukážeme si jednu věc, by the way, tohle mi ukázal Sirgor, těm tomu děkuju po tomto videu, že mi to takhle ukázal, kde se to nachází a tak dále, děkuju strašně moc a je to strašně dobrá věc, doporučuju to. A o co se teda bude jednat? Co každého zajímá, jak si ve Forstory vydělat a jak prostě nejrychlejš prostě mít třeba věci plus 18 a tak dále. Je tady několik možností, ale já vám ukážu asi tu nejjednodušší, co může být. Samozřejmě upozorňuji, že tahle ta možnost je taková, že budete muset do toho investovat svůj čas a docela dost času si myslím, aspoň tak jednu hodinu denně minimálně a bude to docela, je to na vás, každopádně, jestli to využijete. A tím je, že půjdeme do druhé bitvy. Co to je druhá bitva, jak se tam dostává, blablabla. Ve finále je to takový dunk, nebo jak bych to měl říct pro nováčky, třeba když děláte časoprostor plus 19 třeba nebo plus 29, tak je to něco podobného. Akorát prostě jediný, co tam děláte vlastně, že zabijíte moby, neboli ty příšery a vám z toho padají věci třeba mistrovský vzorce, elixíry štěstí, pak dokonce tam padaly ještě ty svitky uvědomění, tady ty bylinky a takovýhle kameny tam padají a to. Nejdůležitější, co chcete, aby vám z toho padalo, jsou ty vzorce a ty elixíry štěstí. S tím a pak můžete dělat vlastně to, že buď je prodáte, což já to dělám většinou, protože prostě mi to přijde nejvýhodnější, anebo druhá možnost, že si to necháte a samozřejmě vy dostáváte jednou za 5 levelů nebo za kolik dostáváte buď bonusový pointy, anebo výtažky přežití vždycky do tohohle inventáře tady na 4Ancientu, takže můžete si to bydlení zkusit vylepšit, ale moc to nedoporučuju. Já všechny ty výtažky a tady to, co dělám, tak to všechno prodávám většinou. Tady na té postavě mám 4Gčka, ty tady mám čistě jenom toho, co jsem si udělal z té druhé bitvy, prodávání těch itemů a takhle, jinak zbytek ty vzorce a tady to, z čeho to vydělám, to si posílám na druhou postavu, kde už mám docela dost peněz. A právě si pak kupuju ty věci a scháním je od lidí. U toho vylepšování mi to nepřijde jako ztráta času, ale furt je lepší si na to vydělat a koupit to od někoho, než to dělat sám a přicházet samozřejmě o ty věci a kolikrát se vám to může i prodražit, protože je tam fakt minimální procento, jak vylepšovat. Každopádně bude i video z vylepšování, nějaký triky a tipy. Samozřejmě si Sirgor mi s tím pomůže, za což mu neskutečně děkuju. A teď už teda k té druhé bitvě. Jak se tam dostanete, jaký jsou podmínky, aby vám ty itemy padaly a tak dále. Co jsem zjistil, tak myslím, že maximální level je 60, abyste mohli to, aby vám z toho padaly ty dropy, protože tam jsou levely 38, 40, možná 41, nejsem si jistý. A pro vás je důležité hlavně to, abyste byli co nejvyšší level, ale zároveň, abyste samozřejmě dostávali ty itemy a tak dále. Jak se tam dostanete, nebo takhle? Jsou tady dvě možnosti. Buď vám někdo prodá ten dokument k druhé bitvě, buď se nachází v dražbě, nebo po případě někdo to prodává. Já jsem si ho koupil teda vždycky od někoho. Můžu se samozřejmě podívat, jestli tady nikdo neprodává. A nebo to můžete udělat druhým způsobem, a to je to, že si ho koupíte za měsíční kameny. Že stojí 8 měsíčních kamenů, což si myslím, že zas tak moc není. A hlavně nejlepší způsob, jak to jakoby udělat a zároveň vydělávat a tak dále, je ten, že tu postavu už tam necháte na furt a vždycky ty výtažky, elixíra, takhle si přesunete sem. Já vám to pak ukážu, jak to vždycky dělám. A vidíte, že tady pozvánka do druhé bitvy, že to stojí 8 měsíčních kamenů a mám 156, takže já to klidně můžu koupit, nebo maximálně se můžu pak ještě podívat, ale já to asi koupím. No, 8 black pointů, teda black pointů, 8 těch, to už jsme zase někde jinde, 8 těch, tak.
A vy půjdete do hlavního města, normálně se tady teleportnete, pak pojedete tady tou cestou, pak pojedete rovně a odtud pojedete potom tady, takhle. Samozřejmě musíte mít ten dokument. Tak, dámy a pánové, a jedna věc, tady máte to pozvání do druhé bitvy, pojedete sem, samozřejmě já jsem teď byl úplně zmatený, takže strašně moc se omlouvám. A půjdete tady takhle nahoru, doleva, tady za tím kaolinským mnichem, nebo jak se tomu říká. A doporučuji ještě předtím, než se půjdete koupit si nějaký baťuhy, abyste jich měli docela dost, stačí ty tři baťušky úplně v pohodě. Protože ty itemy vlastně, co dostáváte z těch mobů, tak vás nezajímají třeba nějaký oblečení nebo takhle. Ale zajímá vás čistě jenom tady to. Takže pojďme tady za tímhle tím mnichem a tady klikneme na druhá bitva. Tak. Vy samozřejmě co můžete udělat, tak pojedete sem a hned doprava. Vidíte, že to vypadá jak v brána Ariodon. Že tady vlastně je to jak v tom Tiberedu, že jo. A vy samozřejmě co můžete dělat, buď jít sem, což vám samozřejmě ukážu. Že se můžete hned na začátku jít, ale je tady takový menší problém. Tady ty moby, myslím ty piráti, ta pirátská lebka, tak oni dávají stany, což je docela nevýhodný a pro vás čas docela jako špatný, si myslím. Takže vy uděláte vlastně to, že půjdete na ně. Trošku je zkusíme nahnat, co nejvíc to půjde. Doufám, že mě nestane. On je asi rychlejší. Zkusíme je víc nahnat. Tak. Víte, on mi dá stan, teď mi dá tady ten druhý, mi dá stan. Ubírají docela dost. Jo, teď jde i ten třetí. Tak pojďte. Samozřejmě nejlepší se mít buď za bojovníka, nebo za toho, za... Jo, mi dal stany tak. Nebo za kouzelníka, což je úplně paráda. Já nemám zase tak silný brnko, tak uvidíme, jestli to přežiju. Ty mi dali za hromadu stanu. Dobrý je fakt jít sem se silnějším brněním. Já tady bohužel ještě na této postavě moc silný brnění nemám. To bude asi ten problém. Tak. Samozřejmě všechny zabijem. Ale no tak. Tak. Ubírají docela dost, no. A přece jenom mi dá stan, ty vole. A máme 800 života ještě, to je dobrý. No. Já to budu muset udělat tak, aby mě nezabili. Ne? Ty nejhorší ty, co jsou vás, prostě stanujou. Ale tady to vám vůbec nedoporučuju, já vám pak ukážu kam jít, protože tady ty prostě stanujou a přicházíte prostě o hodně času. Samozřejmě důležitý je, co si se můžete vzít a co vám strašně moc zrychlí čas. Je to, že vy si vezmete ten autoloot, který mám momentálně tady. Je na hodinu ten autoloot a můžete si ho vlastně koupit v dražbě. Stojí asi 25 stříbra nebo kolik, což se docela jako vyplatí, si myslím. A samozřejmě můžete expit tady na začátku, ale budete dostávat ty stuny. Každopádně, co jsem dostal, je tady to činidlo, nebo jak se to jmenuje. Dostal jsem mistrovský vzorec a elixir štěstí. Elixir štěstí se tady prodává nějak za 18 stříbra a mistrovský vzorec za 200. A když třeba, já nevím, jich budete mít 20, tak to už jsou 4Gčka, to je super věc. Každopádně, kam já jdu? Je to, že já pojedu úplně sem nahoru. Tady vám to taky nedoporučuju, protože tady jsou taky plošný stuny, hlavně od těch tlustoprdů, co tady jsou, tak mají docela plošný stuny a vůbec to nedoporučuju tam být. Jak říkám, je to hlavně o tom, jaký místo si vyberete. Samozřejmě my pojeme sem, tady by neměly být žádný stuny. Tady já nejvíc právě, že expim právě ty výtažky, tady vlastně nepadají výtažky, tady padají elixíry a mistrovský vzorce. Nejvíc, co se vyplatí, jsou ty mistrovský vzorce tady prostě brát, no. Tak, my se takhle pěkně naženem. Je jich hodně. Takže tady nejsou žádný stuny. Nikdo mi nedal stán, což je pěkný. Akorát tady, dámy a pánové, si dávejte pozor, protože tamhle nahoře anděl smrti a ubírá docela jako svině, takže to... Nevím, co z něho padá, ještě jsem ho nezabil, možná ho zkusím zabít na tohle video, ale nejsem si jistý, jestli to má teď smysl, protože nás zajímá hlavně, kolik si tady můžeme vydělat a co tady hlavně z toho padá a vás to taky hlavně zajímá, pokud budete hrát na tomhle serveru. Ale jak říkám, nejlepší prostě je tady jakoby
fakt mít aspoň silný prut, aspoň plus 18 bych to dělal, já mám plus 19 teda. Ale přijde mi to jako nejlepší a hlavně ten autoloot tady mít, dámy a pánové, protože pak to budete vybírat vždycky strašně dlouho a zbytečně vás to zdržuje od toho farmení, kde přece no vy nemůžete být furt 24 hodin na počítači, že jo, teda pokud někdo samozřejmě může, ale je tady hromada lidí, co třeba nemůže a rodiče to třeba dlouho nedovolí, že jo. Takže tak, vidíte, naženeme je, vidíte, tady nejsou právě žádný stany a to je jedna z nejlepších možností vlastně, co vy můžete dělat. A jak říkám, nejlepší se mi je za bojovníka, za kouzelníka, po případě jiný, co mají prostě plošný útoky. I zaříkávač by tady nebyl špatný se svýma mazlíčkama. Ale jak říkám, oni docela obírají mě, protože zase tak dobrý brnění nemám. Ale tady na toto úplně v pohodě stačí, dokud si nenašit nějaký pořádný brnění. Tak pak je můžu nahnat a bude to mnohem rychlejší. Čím víc jich naženete a zabijete, tím to budete mít rychlejší. Zkusíme schválně zabít toho bose. Až se mi trošku naštou životy. On teda ubírá strašně moc. Hlavně mě, protože já zase tak dobrý brnění nemám. A zkusíme ho zabít, no. Může to být docela zajímavý. Tak vidíte, dostali jsme další mistrovský vzorce, no a vlastně za to už mám 4 mistrovský vzorce, 7 elixírů štěstí a samozřejmě ono se to všechno nažene. Padají tady samozřejmě i tyhle ty magické krystaly a tyhle ty svitky uvědomění. To můžete všechno prodat na té dražbě, po případě pokud máte čas, uděláte si vlastní obchůdek, ale jak doporučuji, nejlepší je prostě ta dražba. Zkusíme zabít bose, snad mě nezabije. No, stan mu to nedalo. Víte, že on ubírá fakt 300, jako jo, že ubírá fakt jako mrtě. Asi se na něj vykašlu. To on dává i ten stun prostě, jo, což je jako... No. Jako s lepším brněním bych ho asi porazil, ale tady ho asi neporazím, takže na něj se vykašlu. Vykašlu se na něj a radši zdrhnu. To by mě zabil. To bylo jenom tak, že jsem to chtěl vyzkoušet. Zkusíme jít pryč, snad po nás už nepůjde. Dobrý, nejde po nás. Každopádně, pokud byste měli lepší brnění, můžete ho zkusit zabít. Nevím teda, co z něho padá. To mi když tak napište do komentářů pod video, jestli z něho padá něco dobrýho. Když tak sem půjdu za svoji hlavní postavu, kde už mám lepší brnění a zkusím ho zabít. A jak říkám, nejlíp prostě co nejvíc plošných stunů, co nejvíc plošňáků prostě na útok, což je kouzelník prostě nejlepší. A hlavně brnění, no, mít nějaký, nebo aspoň ten prut nějaký dobrý, protože... A hlavně sem nechoďte, když jste stejný level jako oni, protože oni ubírají fakt jako hodně. Aspoň doporučuju ten level 50, po případě 55, ideální to levely. No, to už by asi stačilo. Tak. A teď vám ukážu vlastně, jak já to dělám. Je tak, že vlastně já si tady otevřu tady ten archív a všechny ty itemy, co se vám tam vejdou, tak to jenom prostě přesunete do toho archívu. Co tam ještě můžeme přesunout, třeba tohle. A už mám jenom jedno poslední místo, tak třeba tohle. Tak, pak se přepnu na jinou postavu, za chvilku jsem tady, tak to bude. Tak, nacházíme se na druhé postavě a co já udělám vlastně, že si to přesunu z toho archivu pěkně všechno a pak to pěkně dám do dražby. Samozřejmě pokud nevíte, jak funguje dražba nebo takhle, tak to bychom se taky mohli podívat. Samozřejmě se můžete podívat, jak kdo co prodává, dáte si tady shop item a podle toho si samozřejmě zjistíte, co stojí. Víte, že tady někdo prodává výtažek za 800. Elixir štěstí za 55, to jsou úplně zbláznili, ne, ty ceny. Docela zajímavý jako. No každopádně vy si podle toho, kolik to stojí, tak vy si zjistíte ty dané ceny a podle těch cen to třeba snížíte o 10, o 20 stříbra, aby vám to ty lidi hned koupili a víte, máte jasný profit. Samozřejmě musíte do toho fakt hodně investovat a je to tak. Tady dáte každopádně nabídnout, můžete až na 48 hodin, tady třeba dáme takhle.
ten a dáme ho třeba za 180 stříbra, vidíte, že za to dostaneme jedno gečko, pokud někdo přijme, já to dám teda za 190, aby se neřeklo. Registrace, bude to stát 22 stříbra, ta registrace, ale myslím si, že to vůbec nevadí. Ale jak říkám, zjistěte si ty ceny v té dražbě a pak z toho samozřejmě něco dostanete. Myslím, že jedno gečko za 10 minut nebo co jsme tam strávili je docela slušný a zaplatíte z toho vlastně jenom 22 stříbra, což nic prakticky není. Takže bych řekl, že tak hodina hraní denně a během toho týdne byste mohli mít třeba na brnko plus 18 úplně v pohodě, třeba možná i na celý set, pokud byste jeli třeba 2-3 hodky. No každopádně dámy a pánové, pokud se vám video líbilo, dejte like, popřípadě odběr a my se někdy uvidíme u dalšího videa. Mějte se a zatím ahoj.